Jmenuji se Lucie Dušková a je mi 19 let. Prý bych měla sázet na jistotu, dostudovat a najít si bezpečnou práci, ale takhle to já nechci. Já čekám od života hodně a chtěla bych zažít nějaké dobrodružství a hlavně chci dělat to, co mě baví nejvíc. A právě proto jsem tady, v České Bystře.